Zdánlivé pohyby je název výstavy umístěné v prostorách hradu Klenová. Galerie Klatovy Klenová připravila pro návštěvníky výtvarného umění a milovníky výtvarného umění výstavu Vladimíra Kovaříka. Výstava potrvá do 31. října letošního roku a všechny příznivce výtvarného umění srdečně zveme. Dříve než předám slovo panu docentu Zalinskému, tak mi dovolte, abych poděkovala všem svým kolegům, kteří se na instalaci podíleli, panu Kovaříkovi za to, že výstavu pro Klenovou připravil. Kruhy a jejich protínání je podle mě svorníkem celé této výstavy. Vždycky k tomu potřebujeme náš pohled, který protne ten pomyslný střed. Asi nejintenzivněji tady v tomto artefaktu, kdy zatím je ten obrovský výhled do krajiny. Vladimír Kovařík je 50-letý výtvarník, designér, sochař, pedagog, učí na Univerzitě Tomáše Bati z Uherského Hradiště. Na Klenovou přivezl expozici, která zpracovává zásadním způsobem jedno velké lidské téma, a to je téma kruhu a jeho protínání. Najdeme tady variace na kruhy jako takové, na sluneční hodiny, ale také kivadla, kde ona kruhová výseč hraje taky svou roli. Návštěvníky bych chtěl pozvat na to, aby si užili to krásné prostředí Klenové, a jsem rád, že jsem dostal příležitost v tomto velmi inspirativním prostoru odprezentovat 12 objektů, které si myslím, že vytváří jakýsi napětí, dialog s tím prostorem, který obsadili po dobu 3 měsíců, a budu velmi rád, když přijdou návštěvníci a diváci nejenom kvůli tomu prostoru, který tady je na hradě, ale budou schopni se potěšit tím, že je tady něco, co sem zdánlivě nepatří, možná patří, a udělat si obrázek o tom, jestli to sem patří a nebo nepatří, a ty zdánlivé pohyby buď objeví a nebo neobjeví. Pokud se i vy chcete přesvědčit o tom, jak tyto objekty korespondují s hradem, můžete přijít až do 30. října.